Dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím u dnešního videa. Já jsem Vašek, průvodce světem kůže. V dnešním videu se společně podíváme na nejlepší podkladový povrch pro vytváření otvorů pro ruční šití. Jestliže svoje výrobky šijete ručně a nepoužíváte k tomu šídlo, tak s největší pravděpodobností používáte nějaký takovýhle typ vidličky. No a při vytváření těch otvorů chceme mít pod tím projektem nějaký kvalitní podklad. Na ten podklad máme určité požadavky, chceme, aby měl určité vlastnosti. Jaké vlastnosti to jsou a zda tenhle kus, který tady držím, tyto vlastnosti má, se pojďme podívat právě teď. To, co my od toho podkladového materiálu potřebujeme, je, aby nebyl ani moc tvrdý, ani moc měkký. Moc tvrdý nám zničí nástroj a moc měkký nám neumožní udělat ten otvor tak, jak potřebujeme. To si hnedka vysvětlím. Takže přichází v úvahu nějaká silnější useň, přichází samozřejmě v úvahu dřevo, anebo nějaké plexisklo. Pojďme se teďka podívat na nevýhody těchto materiálů. Společný problém usně a dřeva je ten, že ve chvíli, kdy do toho materiálu tu díru uděláte, tak už tam prostě zůstává. Nějak se to nezacelí, protože ta vidlička ten materiál prostě roztáhne do strany a zůstává tam. Takže ve chvíli, kdy já to budu používat rok nebo půl roku, tak tam těch otvorů bude hrozně moc a stává se z toho neucelený povrch. U toho dřeva samozřejmě je to trošku něco jiného, ale upřímně já tady do toho dřeva ani nechci být, protože tohle je třeba zrovna dřevo hodně tvrdý, takže to může i ten nástroj poničit. Oproti tomu ta useň, nehledě teda na to, že ty otvory tam zůstávají, tak je dost měkká, což může být problém, který vysvětlím za chviličku. Oproti usni a dřevu to plexisklo má tu tvrdost dobrou, tam se nemusíte bát, že by vám to nějak poškodilo tu vidličku, ale jak vidíte, tak ty stopy po těch průbojnících nebo po čemkoliv jiným tam zůstávají. A to je taky problém a na ten se pojďme podívat právě teď. Pojďme se teďka podívat na dvě zásadní věci při tvorbě těch otvorů těmi vidličkami. Takže tady máme ten podkladový povrch, nějaký ten materiál, o kterém se bavíme. Tady máme useň, to znamená ten projekt. Tady máme hrot vidličky, který prochází jak usní, tak tím podkladovým povrchem. Já to teďka rozdělím do dvou fází. V té první fázi se podíváme na to, co chceme, když ta vidlička prochází to usní, a v té druhé fázi se potom podíváme na to, co chceme, když ta vidlička prochází tím materiálem. My se teďka teda podíváme na ten problém, který se týká té usně. Schválně vám chviličku nechám, zkuste si říct, jestli vidíte ten problém, ale předpokládám, že asi ano. Ten problém je samozřejmě tady v té části a bude vás trápit ve chvíli, kdy budete mít ten povrch hodně měkký, nebo ten podkladový materiál bude měkký, a nebo když budete mít tupou vidličku, ale zůstaňme u toho materiálu. Ta useň bude vytvářet tehle ten tvar V, bude jakože následovat, bude se táhnout s tou vidličkou, protože ten materiál není dostatečně tvrdý na to, aby tady tu useň dolů nepustil. Takže tohle to je ten problém. Tady to je hodně zvětšené jenom pro ilustraci, ale v reálu se bavíme o milimetrech, desetinech milimetrů. Ale takovýhle otvor potom dělá problémy a nevypadá to šití potom dobře a čistě. To znamená, měkký povrch, pokud budete mít jako povrch useň nebo nějaké už hodně opotřebované dřevo, tak se budete setkávat s tímhletím problémem. A znovu opakuji, samozřejmě ve chvíli, kdy ta vidlička bude tupá. No a to, co my chceme, tak je samozřejmě tahle ta varianta vpravo, kdy já jsem to tady sice nakreslil, ale ideálně tam žádný ten tvar V ani to usní není naznačen, to znamená, že ta vidlička tím opravdu projede jako nůž máslem. No a právě toho se docílí ve chvíli, kdy ten povrch je dostatečně tvrdý, ale zároveň samozřejmě není tvrdý natolik, aby poškodil tady ten hrot. Tohle je tedy zásadní věc, která se týká toho povrchu, respektive tvorby toho otvoru do té usně. A teďka se pojďme podívat na to, jaké máme nároky potom na ten povrch dál. Takže opět tady vlevo vidíme to, co nechceme, a vpravo potom ten nějaký ideální stav, řekněme. Já jsem tady napsal, že se jedná o plexi, ale může se to týkat i jiných povrchů, ale zejména to, co já mám odzkoušenou u toho plexiskla, je, že jak vidíte tady, se nám děje v podstatě opačná věc než u té usně. Tady ve chvíli průchodu té vidličky do toho materiálu, tak ten materiál je vytlačován ven a tvoří tady takovýhle výstupky. No a ve chvíli, kdy vy to plexisklo budete používat už měsíc, dva, tři, rok a tak dále, tak samozřejmě těch výstupků tam bude celá řada a vy si tím poškodíte ten nový projekt, který na to položíte, protože na to budete tlačit, budete tam dávat nějaké rány a vytlačí se vám tyhle výstupky do té usně. Takže vám to poškodí ten úplně nový projekt.
To znamená opět to, co chceme, tak my chceme nějaký hladký průřez, nějaký zase hnůž máslem, který projede tím podkladovým materiálem. Tohle jsou tedy dva základní požadavky, které byste měli mít na ten podkladový materiál při té tvorbě těch otvorů. Teďka se pojďme podívat na ten, který já bych vám rád dneska ukázal a doporučil. Tohle je prozatím za mě ten nejlepší materiál pro ty účely, které jsme si dneska popsali. Proč? No protože je dostatečně tvrdý na to, aby umožnil ten řez té vidličky tou usní a zároveň není příliš tvrdý na to, aby tu vidličku poničil. Zároveň, jak vidíte, tak ty stopy po té vidličce tady jsou, ale nejsou to vyloženě otvory, jsou to jenom, řekl bych, jizvy. Nevýhoda tohohle materiálu je to, že jak vidíte, tak to není úplná bohužel rovina. Pokud vám to přijde takhle zkroucený, tak se to nedá nijak lehce narovnat. Zkoušel jsem to i teplem to srovnat, ale bohužel to nejde. To znamená, jediná varianta, která za mě je, tak je něčím to chytit, přilepit to na nějaký rovný povrch. Dámy a pánové, blížíme se do úplného závěru dnešního videa. Odkaz na tu desku, kterou jsem vám představil, najdete dole v popisku. Možná ale vy znáte nějakou lepší desku, nějaký lepší materiál, tak já budu moc rád, když mi o něm dolů do komentáře napíšete a já se na něj rád podívám. Možná jste našli něco užitečného, nebo se vám video jenom líbilo, tak zvažte odběr tohohle kanálu a nebo mi napište nějaký komentář dolů pod video, co si budem povídat, motivuje mě to, abych točil videa další. Pro tuhle chvíli už to je ode mě, ale úplně vše. Dámy a pánové, mějte se hezky, díky a kůži zdar.